Ma che, ma che, ma che? Ah, vado a vedere il TV. Aspetta, Diva! Vediamo se tu... Rocco perde, se ne voto... Sesta... Aspetta, bambini, donne, ne... Vedi, mi ha rumato tutte. Jo, je to o tom, že vlastně si vždycky dá rozkliknout jako po celý té situace. A jde vlastně o to, že tohle je auto, který se řídí samou, umělou inteligencí. A jako na vás je, abyste se rozhodla, který jako z těch dvou zel je vlastně z hlediska toho samořídícího auta jako vhodnější. Aha. No. No, co říkáš? To jsou jako spíš hry prostě vzdělávací, hry, nějaké, no, simulátory, jsou to logické hry, jsou to hry s nějakým třeba historickým obsahem, jo. Já už to mám. Pepo, pojď, já jsem to úplně pochopil. Ty jo, to mi pádne.